Takže čus, tady Martin a vítám tě u dnešního videa rozbalování bramborků. Ne, kecám. Vítám se u prvního videa u otevírání tohohle z toho balíkose. Já už jsem to otevřel před chvilkou, takže se do toho nemusím tak dostávat. Co to může být? Orimua. Čili povrstnu tu oblasti. Jsme doma. O co dneska vlastně půjde v tomhle videu? Půjde o otevírání balíkose, který mi přišel ze snowbitch.cz. Dolů hážu link. A řeknu si nějaké informace plus soutěž. Což je hodně zajímavá. A takže se na to asi můžeme rovnou vrhnout. Začnu to vydat asi po jednom. Já bych měl dělat maturitní práci, ale teď mi to přišlo, tak to chci co nejdřív natočit, co nejdřív se stříhat, co nejdřív pětat. Takže začneme první věcí. Začneme tak trošku zlehka, tím nejmenším. To není nejmenší, nebo jako je prakticky, ale já mám hodně super ze všeho. Takže jako první máme tady Snowbitch trikot. Takže Snowbitch triko, čistě černý. Tady malý logo Snowbitch. Velikost to M. Takže bomba, první věc. Vkládám. Tak. Druhou věc si už dáme trošku větší. A je to Snowbitch mikina. Je to na zapínání, je to taky velikost M. Lipový design. Pecka. Černá, s bílým zipem a s bílýma tkaníčkama. A ještě velký logo na zádech. Ještě pecka. Pecka materiál hlavně. Na všechny věci vám budu dávat link do popisu. Tak. Je paráda, to mě baví. To bych mohl dělat každý den. Napiju se. Já doufám, že mě v pohodě slyšíte. V pohodě vidíte. Tady čerta. A čert vybere teď další věc. Vybral tuhle tričko. Dobře, čerte, já ti ho rozbalím. Tak. Všechno mám jinak v M-ku. Tak. A už asi vím, co to bude. Tohle je super t-shirt v šedém provedení s bílým logem. Libovka. Pecička prostě. Pecička design. Fakt mám rád věci od Supry. Takže další, co vytáhnu z mého mystery boxu, jsou potky. Hezky, co? Jsou to super. Bílá podrážka, černý, libový design, úplně tvrdá. A doufám, že ta bota mi vydrží. A myslím si, že jo, protože ty boty na kolo, ty supry, mi vydrží celkově docela dost vždycky. Takže jdeme na to. Jdem na druhý bodky. A tyhle bodky jsou úplně stejný typ jako ten předešlý, akorát jsou bílý, protože moje přítelkyně mi vybrala, že jsou krásný, že si je musím vzít. Tak jsem si je prostě vzal. A s
jsou v bílém provedení. Čistě bílé a žádná špína. Jo? Takže jsou to taky supry, 44 a celý v bílém. Takže jsem zdravý za jak dlouho to zaprasím. Protože jsem ještě bílý boty nikdy neměl. Druhá šuza v páru. Hezky by měl očí, to ale dlouho nebudou. Takže když se mi skvůli ty černý, tak pak přijdou na řadu ty bílý, ale to doufám, že ne. Doufám, že ještě až za dlouho. A na řadu nám přichází poslední igelitka. To nevadí. Takže to vytáhneme. Už tam fakt nic není. Takže se vrhneme jako první do těch supratepláčků. Já jsem docela uchylný na to nosit tepláky. Předtím jsou nepohodlný a je mi to proti srsti, takže jako první tepláky. Vy to asi nevidíte, co? To se pošoupnu trošku. Boom. Boom. Supra znak. Tak tímhle s tím teplákům, že jo, hezký tričko od Supry, hezký boty od Supry a ještě hezčí mikča od Supry. Úplně libový design zase prostě. Já ty věci od Supry mám prostě hrozně rád. A vlastně boom na rukávech. Supra, Supra, na druhém rukávu Supra. Na zádech čistě bez loga, prostě a tady logo, Supra. Takže to je pro díl s otevírání chipsů všecko a nějaké ty informace. Tak dostáváme se k samotnému konci a chtěl bych vyzvat takovou soutěž menší na začátek o tohle kartáč Semtexu. Jsou půl litrový, je chytan 24, je to vlastně pomeranč příchuť a chtěl bych si o to zahrát teda, až mi padne přesně 1000 odběratelů, tak se prostě udělá soutěž a já tohle sou dám jednomu šťastlivcovi a jak se to bude zvyšovat, tak budu dělat další a další soutěže a abyste z toho něco měli vy. Další výměna triček. A co vlastně půjde o mým točení a tak. Chtěl bych vlastně natáčet daily session, to je jasný, až tam postavit skatepark, tak bum bum bum, každý den session. Chtěl bych teda natáčet nějaký how to, jak na to. Pro začátečníky, abych jim pomohl prostě co a jak. Potom bych chtěl natáčet nějaký gimbal bikey, calling the shots. A prostě užívání si prostě BMX komunity a BMX času hlavně s kámošem. Hlavně zábava, hlavně no stres, ježdění, to je to nejhlavnější. A pak občas takovýhle rozbalovačky, co mi třeba přijde od sponzora. Takže doufám, že jsem nebyl moc trapný a že jsem vás nenudil, že vás to bavilo. Že jste se podívali na nový věci od Supry. Takže kdybyste měl někdo zájem prostě o jakoukoliv věc, tak link v popisu a link v popisu na stránku slobis.cz. Takže tímhle s tím chci všem poděkovat, že jste se na to podívali. A víte, o co soutěžíme. Že tam házej like, protože dislike. A házejte odběry, komenty, prostě co chcete.
Takže díky moc, že jste dokoukali s téma. Během Miss Life, mějte se rádi. Čus.